Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 5, cvičení 5, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď a obrácená červená. Nápověda při návštěvě kulturního Představení nikdy nerušíme hlasitým hovorem. No, tak to bych si prosil. Zažili jste to už někdy, když někdo povídal v divadle při představení nebo v kině? Nepříjemná věc. Jak to použijeme ve slovní úloze? V kině bylo 50 navštěvníků čtyři návštěvníci se v průběhu promítání hlasitě bavili. Ostatní hovorem nikoho nerušili. Kolik návštěvníků kina se chovalo správně. No ono ty čtyři stačili, ty ostatní z toho nic nemohli mít. No tak jdeme na to. Celkem v kině bylo tady informace 50. Návštěvníku a já si to začnu zrovna graficky znázorňovat. Takže 5 desítek, jasný ne? 10, 20, 30, 40, 50. Tak, hlasitě se bavili návštěvníci tady, tihleti čtyři. Tak, a co já mám zjistit, kolik návštěvníků se chybovalo správně. Takže já bych měl poškrtat ty čtyři, kteří se chovali nesprávně, ale kde je mám vzít? Když bych poškrtal čtyři, tak nevemu čtyři jednotky, čtyři jedince, ale čtyři desítky. 40 lidí se tam nebavilo. Takže jak já to udělám? Hm, jednoduše. tuhle poslední desítku musím změnit. Tak, tuhle nechám, tuhle nechám, tuhle nechám, tuhle nechám. Takže si nechám 40 v deset, desítkách. Napiš to. Tak. A tuhle udělám jednotkovou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám také desítku, ale malinko jinou. Ono to je to samé. 10 jako 10. Tak a tady už mám jednotky, takže Jeden povídálek, druhý povídálek, třetí povídálek, čtvrtý povídálek. Tak, příklad. 50 návštěvníků minus 4, co povídali, rovná se. A jednu desítku jsme rozbili, zbyly nám 4. A ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6. 50 minus 4 rovná se 46. Kolik návštěvníků Kina se chovalo správně? No správně se chovalo 46 návštěvníků. To si klidně, ten, klidně můžete jako odpověď napsat. Ale já raději vždycky píšu, co udělali správně. Čili 46 návštěvníků. Tady se podívám, jak se to píše. Na v to je háčku tě v ním mě, n, souhláška na i měké níku. dlouhé slovo Návštěvníků, dlouhé u na konci kroužek. Návštěvníků kina, Kina, pozor, k tvrdá souhláska je tady měkké i, takže to bude cizí slovo. Ki Na. Kina. Nikoho nerušilo. Chovali se správně. Nikoho, Ko. Ho. souhláska. Na měkké i. Nikoho. To jsem si ještě odůvodnil. A nezapomenu. Tečku. Nerušilo. Ne. Ru. Šo, také měkká souhláska, měkké i. Tak a máme tam neru silo, nezapomeň na háček, nezapomeň na tečku a nezapomenu na tečku na konci věty, věta oznamovací. Tak, máme? Máme. Tak a vy si prosím vás pamatujte, v kyně, divadle, na koncertu, ať je tam klid, neba, nebavte se, ať všichni mohou poslouchat to, co nám ti herci na plátně nebo na jevišti, nebo ti umělci říkají nebo dávají.